Ahoj lidičky, dnes už si konečně můžeme poslechnout slibovaný příběh. Moc a moc děkuji autorovi Rattlesnake, že se se mnou o něj podělil a dovolil mi ho namluvit a vydat. Raději už nebudu dále zdržovat a jdeme na to. Dům zla. Nikdy nezapomeňte, že ačkoliv se střecha vašeho domu může dotýkat nebes, jeho základy se vždy mohou dotýkat samotného pekla. Stojím venku na dřevěné oprýskané terase a dopijím kávu. Je příjemný tichý letní podvečer. Dívám se do dály na pomalu zapadající rudé slunce. Zatímco v pravé ruce držím svůj oblíbený plechový hrnek, v levé ruce svírám růženec a tiše odříkávám modlitbu. Drahý Otče, modlím se k Tobě, abys znovu stál při mně v tento temný čas. Kousek od mé hlavy se rozcinkala větrná zvonkohra a na malém dvorku před terasou se v přízemním vzdušném víru vzneslo pár zrnek písku. Modlím se, abys mi dal sílu. Vždy jsi stál při mně a já vím, že ani teď mě neopustíš. Pokračuji v tiché modlitbě. Stará rezavá zahradní houpačka se začala s ohlušujícím skřípotem kymácet sem a tam. Z jednoho oken domu se ozval dětský smích. Zachvila jsem se po celém těle. Naposledy jsem se zhluboka nadechla a otočila se směrem ke dveřím. Jmenuji se Sára a tento dům jsme koupili s manželem Metem už před hodně lety. Krátce na to se nám narodila naše milovaná dcerka Emma. Žili jsme tu šťastně. Šťastně až do doby, kdy se staly všechny ty strašné události. Jednoho dne jsem našla Meta vzadu za domem. Byl břichem nabodnut na železný sloupek plotu. Policie vše uzavřela jako nešťastnou náhodu a pád při opravě střechy domu. Byla to pro mě strašná rána a neměla být poslední. Nedlouho potom zemřela i dcerka, když ji při hře na zahradě uštkl had. Já už však nějakou dobu vím, že skutečnost je zcela jiná a že mě o dvě nejmilovanější osoby nepřipravila náhoda ani špatný osud, ale něco mnohem temnějšího. Něco, co žije v tomto domě. Snad už posté hledím na staré dveře a jejich odlupující se bílý lak. Roztřesenou rukou beru zakliku a sbírám odhodlání vyjít dovnitř. Vkročím do dlouhé tmavé předsíně. Všechna světla v domě bez zjištěné závady nefungují. A tak se zde v noci pohybují jen s pomocí baterky. Odlupující se tapety tvoří na stěnách prazvláštní stíny. Nahoře v patře je slyšet cupitání dětských nohou. Po tvářích mi samovolně stékají slzy. Vcházím do kuchyně, pod bosýma nohama cítím chlad dlažby a v paprsku baterky sbírám útržkovitou představu o dění kolem. Tichem místnosti se nese cinkavý zvuk kapajícího kohoutku. Náhlý průvan mírně rozvlní listy v nástěnném kalendáři. Hlučné dětské dupání nad mojí hlavou přeběhne z jednoho rohu do druhého. Lustr v kuchyni se rozhoupe. Baterkou přejíždím od stěny ke stěně. Vpravo bouchne zásuvka, vlevo se hlasitě zaklaply dvířka kuchyňské linky. Z odkapávače vyklouzne několik talířů a roztříští se na podlaze. Srdce mi buší až v krku, setřu si slzy z tváří a snažím se sama sebe uklidnit. Náhle uslyším ze schodiště vedoucí nahoru slabé volání. Maminko, maminko! Na chvíli se zarazím. Pomalu vyjdu z kuchyně a posvítím baterkou přesně tam,
odkud přichází hlas. Tady jsem, maminko, tady! Zní hlas ještě naléhavěji. Zaměřím oči více do tmy. Na jednom schodě uvidím dvě malé bosé nožky, pokotníky zahalené bílou noční košilkou. Zvednu kužel světla více nahoru. Emo, seš to ty? Na tváři malé dívenky, která stojí přede mnou, se rozzáří úsměv. Pojď ke mně, moje holčičko. Zajásám, vyběhnu několik schodů, padnu na kolena a pevně Emu obejmu. Emo, Emo! Přitisknu ji k sobě, líbám ji na čelo a hladím její dlouhé vlásky. Tolik jsi mi chyběla. Pošeptám ji. Ty jsi mi také chyběla. Odpoví Emma hrubým mužným hlasem. Pak do mě vrazí oběma rukama a já se po několika bolestivých kotrmelcích ocitnu dole pod schodištěm. Baterka mi na okamžik vyletí z ruky a když ji znovu popadnu, zjistím, že Emma stojí přímo nade mnou. Jenže už to není má milovaná holčička. Její tvář má děsivý výraz nenávisti, oči má celé rudé, ústa nepřirozeně doširoka. Sápe se na mě. Její ruce mají velmi dlouhé prsty s ostrými nehty, které se mi začnou zarývat hluboko do kůže. Ty zatracená mrcho! Dere se z jejího hrdla stále hlubší přímo ďábelský hlas. Škrábe, kouše, rve mi po chomáčích vlasy. Ty nejsi, Emma, nejsi, táhni pryč, ty zrůdo! Začnu hystericky ječet. Ona se jen zasměje. Několikrát otočí hlavu o 360 stupňů a dá mi obrovskou facku, až mi ze spodního rtu vytryskne pramínek krve. Podaří se mi odkutálet z jejího dosahu. Vidím, jak se hbitě otočila a jako hbitá šelma vyskákala po čtyřech schody nahoru. Já se dole schoulím do klubíčka a celá vyčerpaná, zbitá a bolavá ztrácím vědomí. Haló, paní Robertsonová, haló, jste tady? Probudí mě ráno ničí známý hlas. Je to otec Maltby, místní farář. Napuchlýma očima vidím, jak zmateně pobíhá po kuchyni a hledá mě. Jako jediný ví, co se děje v mém domě a jako jediný se mi snaží pomoci. Bylo tady sice předtím pár exorcistů, ale jakmile prošli můj dům, už nenašli odvahu se sem vrátit. Otec Maltby sice prohlásil tento dům za bohapusté místo, avšak přislíbil mi svou pomoc proto, abych konečně našla byť děsivou odpověď na otázku, proč se to vlastně celé stalo. A aby mé dvě nejmilovanější duše našly klid k věčnému odpočinku. Aha, tady jste, paní Robertsonová, pro boha, co se stalo? Starostlivě sepne ruce, když mě uvidí a žene se ke mně. To nic, otče, budu v pořádku. Jen dnes v noci znovu se to dělo. Má to čím dál větší zlost. Dychtivě vše sděluji otci Maltbymu, zatímco mi podává ruku a pomáhá mi vstát. Byla jsem přesvědčená, že je to Emma, otče, vypadala jako Emma. Dělá jen to, co nejlépe umí, Sáro, a to, co ďábel umí nejlépe, je lhát a mámit. Totiž tím nechci říct, že by ve vašem domě sídlil samotný Satan, spíš jakési jeho pobočné síly. Snažím se udržet na poněkud vratkých nohách a kapesníkem si stírám napůl zaschlou krev ze svých hrtů. Pojďte, Sáro, a posaďte se. Udělám vám silnou kávu a musím vám něco vysvětlit. Trochu nejistá usedám ke stolu a třesoucí se rukou odsouvám talíř nedojezených fazolí. Otec Maltby přede mě po chvíli postaví šálek horké kávy. Sedne si proti mně, sundá brýle a dlaněmi si protře unavenou, vrásčitou, ale stále vlídnou tvář. Víte, milá Sáro, hodně jsem pátral, hledal
a četl ve všelijakých kronikách a na něco jsem narazil. Přimhouřil své ustarané oči a pokračoval. V roce 1647 tu místní kazatel v rámci čarodějnických procesů odsoudil k upálení na hranici jednu mladou ženu. Ženu, která měla údajně očarovat jednoho zdejšího mladíka, který pak nešťastně zahynul při stavbě místního kostela. Splodila s ním dceru, Rebeka se jmenovala. Ta pak záhy po upálení své nevinné matky umírá v sirotčinci na tyfus. Hned poté právě postavený kostel do základů vyhořel. Místní obyvatelé ze strachu z kletby jeho trosky zahrnuli a navěky pohřbili. Na okamžik zůstanu nechápavě hledět. To je hrozné, ale co s tím mám společného já a tenhle dům, otče? Ptám se udiveně. Možná mnoho. Přišlo se to mstít, Sáro. A je tomu úplně jedno, na kom a na čem. Prostě to přišlo páchat zlo. To? Co tím myslíte, to? Začínám být stále více vyděšená a podrážděná. Já zatím nevím, co tímto domem bloudí, Sáro. Možná je to duch toho kazatele, který nemůže najít klidu. Možná je to naopak duše té upálené ženy. Jisté je, že to není nic lidského a že to samo neodejde. S bolestivou grimasou přitisknu šálek kávy k poraněným rtům a hlasitě usrknu. Pokud chcete klid pro sebe, raději byste odsud měla odejít. Pokud chcete klid pro duše vašeho muže a dcery, musíte se pokusit té šelmě postavit. Cítím, jak se mi při jeho slovech špatně poliká a celá se třesu. Pokládám hrnek s kávou na stůl. Já tady zůstanu, svatý otče. Podívám se na něj s poněkud hraným, odhodlaným výrazem. Je dobře, že nestrácíte víru. Jsem tu vždy pro vás. Bůh s vámi, Sáro. Poté se pomalu zvedne ze židle a na okamžik položí ruku na mé rameno. Nechcete doprovodit k lékaři, ty rány jsou ošklivé. Děkuji, nějak to zvládnu. Odpovím tiše. Odpoledne se vleče, skoro jako kdyby se zastavil čas. V hlavě stále přemítám farářova slova. Jsem ztuhlá bolestí a strachem, vyčerpaná, bolavá na těle i duši. Opírám se rukama o stěnu, abych vůbec ušla pár metrů do koupelny. Druhá část. Svléknu své potrhané šaty a napustím si vanu. V horké vodě mě všude po těle okamžitě začnou pálit všechny hluboké škrábance a já si uvědomuji, že jich mám mnohem víc, než jsem si myslela. Vidím, jak se na mé kůži zaschlá krev rozpouští a rozpíjí se v koupeli. Za chvíli je celá lázeň, ve které ležím, téměř červená. Snažím se prsty sevřít ošklivě rozevřené rány na stehnech a ramenou. Ponořím se celá až pod bradu. Opřu hlavu o okraj vany, zavřu oči a snažím se na chvíli na nic nemyslet. Najednou cítím, jak mě něco pevně drží vzadu za vlasy. Leknutím vykřiknu a snažím se za svou hlavou nahmatat, co to je. V ten okamžik se přímo před mým obličejem vynoří z vody velká černá ruka, ohyzná kostnatá ruka s ostrými, takřka zvířecími drápy. Chytne můj krk a pevně sevře. Snažím se zběsile bojovat, kopu a mlátím kolem sebe. Rozmazaným zrakem se pokouším něco víc zahlédnout. Nikdo a nic tu není, jen ty ruce, které mě škrtí. Ještě předtím, než ztratím vědomí, se přehoupnu přes okraj vany a dopadnu na tvrdou, studenou dlažbu koupelny. Stisk, který svíral mé hrdlo, najednou povolí. Chvíli jen bezmocně ležím a lapám po dechu.
Pak nadzvednu hlavu a rozhlédnu se okolo. Za dveřmi koupelny slyším slabé chichotání a na podlaze před sebou vidím v mokru otisky dětských chodidel. Těžce se zvednu ze země. S pláčem na sebe hodím župan a odcházím do své ložnice. Kolem postele rozsypu do tovaru kruhu sůl, na stolku zapálím svíčku a tyčinku z vůní šalvěje. Do rukou beru růženec a začínám tiše předříkávat modlitbu. Za okny už se setmělo a s otevřenou okenicí si hlasitě začíná pohrávat vánek. Prosím tě, pane, stůj při mně v tuto temnou chvíli. Slyším, jak všechny dveře v domě začnou najednou práskat, opět se ozve dětské hyhňání. Na chvíli přeruším svou modlitbu a zaposlouchám se více do zvuků kolem. Ze skříně v tmavém koutě místnosti se ozývá škrábání. Pak chvíli nic a pak zase škrábání. Pak zřetelný zvuk pohybu něčeho živého uvnitř skříně. Slezu z postele a bosa tiše našlapuji. Chci být o něco blíž a zároveň připravena utéct, pokud to bude třeba. Jsem už velmi blízko, pomalu natahuji ruku a dotknu se dveří skříně. Šramot uvnitř ustal. Pomalu začnu dveře otevírat. V druhé ruce držím svíčku, v jejímž blikajícím světle kontrastuje odhalující se temnota skříně. Pomalu otevírám, stále je naprosté ticho. Slyším jen svůj dech a snad i tlukot vlastního srdce. Naposledy polknu a pak prudce dveře otevřu. V temnotě uvnitř se rozsvítí pár očí. Ozve se zavrčení. Ve svitu svíčky jen stačím zahlédnout ostré bílé zuby a černý stín, co vyrazí přímo proti mně. Srdce mi leknutím vyskočilo z hrudi. Věknu a jen zírám, než si vše uvědomím. Joshi, sakra, Joshi! Co tady děláš, potvoro, vyděsil jsi mě k smrti? Můj kocour, který zde byl celou dobu v úkrytu, se na mě jen otočí, skočí na postel a líně se protáhne. Promiň, Joshi, asi jsme se teď vyděsili navzájem. Pojď ke mně. Přivinu k sobě malé chlupaté stvoření a na chvíli úplně zapomenu na všechno kolem. Vnímám jen teplo jeho hňatého kožichu, vnímám, jak přede. Úplně jsem zapomněla na svou modlitbu. Na růženec, který teď leží někde tady na podlaze. Dveře ložnice se prudce rozrazí a já jsem ve vteřině vytržena z krátkého snění. Ohlušující smích a jekot se teď nese celým domem. Jasné oranžové světlo ozáří velkou, ale vyzáblou postavu s dlouhými černými vlasy, stojící na čtyřech vytáhlých končetinách. Záře ostře osvětluje široce se smějící tlamu plnou velkých zubů, hadí rozeklaný jazyk a otevřený chřtán. V ten moment si uvědomím. Úplně jsem zapomněla na svíčku, která mi při leknutí u skříně vypadla z rukou. Oranžová záře šlehající plameny a v nich rozesmátý netvor. Rychle přiskočím ke skříni, vytáhnu z ní těžký kabát a začnu dusit oheň. Zuřivě bojuji s plameny, které olizují moji kůži. Bolestivý žár prostupuje mým tělem a štiplavý kouř mi do očí žene slzy. V uších mi neustále rezonuje odporný smích a během toho, kdy se snažím bojovat o svůj život, na okamžik zahlédnu přímo v plamenech obrys ženské postavy, jak ke mně bezmocně upíná své oči. Plameny mi ještě několikrát ošlehnou obličej, spálí řasy a většinu vlasů. Pekelný žár se mi bolestivě zakusuje do těla, když zoufale uplácávám poslední menší plamínky holými dlaněmi.
Snějící se netvor se mi ještě chvíli šklebí do tváře a potom, co zhasne oheň, krabým pohybem do strany rychle zmizí ve tmě. Sedím na podlaze, po tvářích mi tečou slzy a na popálenou kůži mi dopadají černé slze. Celý dům znovu pohřbí hrobové ticho a tma. Napůl slepá a stále paralyzovaná prožitou hrůzou, šmátrám spálenými konečky prstů okolo sebe. Plazím se po čtyřech v prostoru místnosti a přestože mi stále štiplavý zápach dýmu svírá krk, snažím se volat. Joshi, Joshi, jsi tu? Něco hebkého se otřelo o má lítka. Joshi, jsi v pořádku. Vezmu vystrašené zvíře do náruče a sednu si do postele. Nahmatám růženec a tiše znovu předříkávám modlitbu, dokud neusnu. Sichravé ráno přece jen vlilo do domu pár slunečných paprsků a osvítilo skázu zející v prostřed mé ložnice. V hlavě mám zmatek, snažím se najít aspoň nějaké souvislosti mezi tím, co jsem zažila, a mezi tím, co mi řekl otec Maltby. Prostě něco z toho pochopit a někde začít. Něco je tu stále se mnou, ale pokud je to vidět jenom někdy, znamená to, že po zbytek času se to někde schovává. Přemýšlím, když si stavím na stůl hrnek s kávou. Tenhle dům je dost velký, bude tu spousta míst, kde by to mohlo být. Zkusím ho projít. Pověsím si na krk růženec a podívám se na svůj amulet, ze kterého se na mě z malé fotky usmívají Emma a Matt. Na chvilku ho stisknu v dlani, snažím se sklidnit své dýchání. Vyjdu z kuchyně před schodiště a pohledem si přeměřím schody vedoucí nahoru. Začnu pomalu našlapovat schod po schodu. Slyším, jak při každém přenesení mé váhy vržou prkna. Čím výše stoupám, tím více je tu šero. Šero, které pohlcuje veškeré jasné obrysy předmětů kolem. Ozve se slabé zaskřípění. Něco tam nahoře právě zavřelo dveře. Na okamžik zastavím. Zase ten smích. Zase to protivné chichotání. Vyjdu posledních 5 schodů. Prásk. Znovu dveře, znovu smích. Jsem v horním patře a přede mnou temná chodba. Vpravo jsou dveře Emini na pokoje. Udělám několik velmi pomalých kroků směrem k nim, když najednou uvidím, jak se jejich klika pohnula. Mé nohy mě v ten okamžik přestávají poslouchat. Jen strnule stojím a zírám, jak se dveře pokoje pomalu otevírají. Srdce mi buší až v krku, celá se potím a ruce se mi napětím sami svírají v pěst. Ve dveřích se ozve zarachocení a vyjede z nich malý kočárek. Malý, starý, proutěný kočárek pro panenky. Pojď si hrát? Ozve se ze tmy za dveřmi. Pojď si hrát? Slyším opět stejnou větu doprovázenou chichotáním. Emo, jsi to ty? Ptám se a hlas mi přitom těžce vázne. Kočárek stojící vprostřed chodby prudce zajede zpět do pokoje. Přemáhám hrůzou stuhlé nohy a dělám pár dalších kroků dopředu. No tak, pojď si se mnou hrát. Zní tichý dětský hlas z temna uvnitř pokoje. Tam vzadu stojí bílá postel, postel mé dcerky. Pod dekou, která je na ní rozprostřená, se něco pomalu hýbe. Silueta odpovídá drobné dětské postavě. Emo, jsi to ty? Ptám se znovu. Spod deky se ozve smích. Pomalu se blížím až k posteli. Pohyb pod dekou ustal. Jasné obrysy siluety těla jakoby ještě více vystoupily. Emo, vím, že tam seš. Když pomalu natahuji ruku k dece, zaváhám
ale pak přece jen vezmu její okraj mezi prsty a začnu ho pomalu odkrývat. Pomalu, jako když se roztahuje opona jakési nepovedené divadelní scény. Stále víc a víc stáhnu deku a každým odtajněným milimetrem čekám na to, co pod ní spatřím. Nic. Pod dekou je prázdno. Do hajzlu, sakra! Polohlasně si ulevím. Opřu se rukama o madraci a snažím se znovu aktivovat zatajený dech. Klid, Sáro, jenom klid. V duchu uklidňuji sama sebe a pak se pomalu otočím. Následným leknutím se mi podlomí nohy. Stojí přímo přede mnou. Malá holčička v bílé noční košilce, dlouhé blond vlásky, roztomilý obličej a na mě upřená modrá očka. Emma, je to Emma. Část třetí. Usměji se na ní a pak už mě zcela ovládnou mateřské city. Roztahuji svou náruč a klekám si, do očí se mi vehnaly slzy. Emo, no tak, pojď k mamince. Děvčátko se zarazí a poodstoupí. Z její tváře se pomalu začíná vytrácet veškerá roztomilost. Ozve se zavrčení velké šelmy. Když si vzpomenu na varovná slova otce Malbyho o lživém mámení, je už příliš pozdě. Dívka stojí přede mnou tak blízko, že mi znemožňuje vstát z pokleku. Nenávistně se na mě mračí, odhrnuje své rty a mezi zuby hrubým mužným hlasem křečovitě procedí. Nejsi má matka. Jmenuji se Doroty a nesnáším tě. Má maminka umřela a ty umřeš taky. Hele, co umím. Pak jen vidím, jak se jí hlava prudce zvrátila dozadu, provázena hlasitým zapraskáním zlomeného vazu. Její ramena, lokty, kolena i kyčle naráz vyletěly z kloubů. Z jejího hrdla vychází táhlý jekot. Jsem zcela paralyzována hrůzou, kterou vidím. Nemohu se pohnout. Náhle mě dívka pevně popadne za ramena a prudce přitáhne k sobě. Zakousne se do mé pravé tváře. Celým mým tělem proudí neskutečně trýznivá bolest. Drží mě pevně, až nelidsky pevně. Stisk jejich zubů dlouho nepolevuje a já pomalu ztrácím vědomí. Sáro, Sáro! Slyším jakoby v dáli ozvěnu volání mého jména. Podle hlasu poznávám otce Malbyho. Dívka sebou trhne a vyrve mi kus tváře. S krvácejícím cárem kůže mezi zuby se na mě zadívá, pak se zachichotá a bleskovým během po čtyřech zmizí z pokoje. Cítím kolem silný mrtvolný zápach spálenou kůži a síru. Do dveří vbíhá otec Maltby. Pro boha, Sáro! Zvolá, když mě spatří. Rychle ke mně přistoupí, pomáhá mi vstát a odvádí mě dolů do kuchyně. Pojďte, Sáro, tady se posaďte. Pak z malé skřínky na zdi starostlivě vyndává jód a náplasti. Ošklivá rána pokousnutí na mé tváři kupodivu moc nekrvácí, ale její okraje zčernaly a celé to spíš vypadá jako hluboká nekrotická popálenina. Během toho, co mě otec Maltby ošetřuje, mu začínám třesoucím se hlasem vše vyprávět. Zase byla tady otče, vypadala jako Emma, ale nebyla to Emma. Řekla, že se jmenuje Doroty. Maltby sebou trhne a zarazí se. Říkáte Doroty, Sáro? Zeptá se překvapeně a jeho vrásčité čelo se zamračí. Tak se jí jmenovala ta ubohá dcerka té ženy, co upálili. Doroty, ano, Doroty. Mám o vás velké obavy, Sáro, to, co se tu děje... Na moment se zarazí. To, co se tu děje, je čiré zlo a nepřestane, dokud to nezabije i vás, Sáro. Podařilo se mi dohledat staré písemnosti, ve kterých stojí,
že kazatel, který tehdy poslal tu ženu na hranici, byl sám zapleten do černých obřadních rituálů. Syčím bolestí, když mi otec vymývá ránu na tváři a zároveň se snažím vstřebat všechny nové skutečnosti, které se dozvídám. Kazatel Grip, jak se jmenoval, byl velmi váženou, respektovanou osobou. No, přesněji řečeno, všichni z něho měli strach. Zastával roli kazatele a soudce zároveň. Neváhal odsoudit člověka ke krutým trestům, a to vždy údajně ve jménu Boha. Jak to s ním vůbec dopadlo, otče Maltby? Přeruším jeho vyprávění otázkou a ve svých popálených dlaních sevřu hrnek s kávou. Zmizel v tu noc, kdy vyhořel kostel. Spousta tamních mělo za to, že v tom právě on má prsty. Slehla se po něm země. Spálené trosky kostela lidé zasypali hlínou. A co tam malá? Zeptám se. Dorothy měla zemřít v sirotčinci na tyfus, ale důkazy k tomu chybí. Co si o tom všem myslíte, otče? Je to tady prokleté místo, Sáro, cítím tady zlo. Cítím tady šelmu. Vím, že tady k tomu domu máte citové pouto, ale myslím... Víte, že jinde by vám bylo líp. Nabízel jsem vám přece krásné místo na faře. Promiňte, otče Maltby, vaší nabídky si moc vážím, ale patřím sem. Med by si to přál. Ať je to cokoliv, otče, jsem odhodlaná tomu čelit. Maltby mi přelepí tvář náplastí, pak vezme mé ruce a svírá je ve svých dlaních. Budu se za vás každý den modlit, Sáro. Povzbudivě se na mě usměje a odchází. Celý dnešní večer trávím na terase domu. Přemýšlím a vstřebávám bolest a skličující pocity, které mě svazují. Kolem je ticho, úplné ticho. Ticho a klid. Jen v oknech nade mnou se každou chvíli rozsvítí a zhasne světlo. Sem a tam se poodhrne záclona, za kterou se mihne silueta malé dívky. Je slyšet smích. Je čas se pomodlit. S růžencem v rukou vcházím do domu, světlo baterky přejíždí po všech předmětech, které tak dobře znám, a přesto nyní vypadají tak strašně cizí. Dělám opatrné krátké kroky, každou chvilku se otáčím zpět za sebe. V patře nade mnou šramot, dupot po schodech a smích střídající pláč. Škrábání po stěnách, zvuková kulisa, která se mi doslova zarývá pod kůži. Se zatajeným dechem vcházím do kuchyně. Dveře za mnou se sami zabouchly. Beru zakliku a zjistím, že nejdou otevřít. Dobře, ty bastarde, co zase chceš? Zády přitisknuta ke stěně pomalu pokračují dál přes celou kuchyň. Prásk, prásk! Ozývají se rány dveře někde tam nahoře. Stojím těsně u schodiště, zády opřena o zeď, lapám po dechu, potím se a ve chvějících se rukou se křečovitě snažím udržet baterku. Hledám v sobě poslední zbytky odvahy na to, abych byla schopná se otočit a postavit se čelem ke schodišti. 3, 2, 1, teď! Odpočítávám si v duchu. Prudce se otočím, pyramida temných schodů ční přede mnou. Kužel světla z baterky zeslábl. Sakra, ještě tohle! Zakleju a zmateně se rozhlížím do hustého šera kolem. Znovu uslyším smích, ozývá se z horního patra. Ale čím dál víc se to blíží ke mně. Je to stále blíž a blíž. Chytnu skomírající baterku oběma rukama a upřeně mířím na schody. Nic, nikde nic. Jen ten smích je zase blíž. Umřeš, Sáro. Ozve se najednou hrubým, jakoby záhrobním hlasem. Pojď si hrát. Hned na to zapiští tenký dívčí hlas.
Pojď si hrát. A znovu smích. Tentokrát už někde u mě se ze schodů dolů se k mým nohám skutálí barevný míč. Skloním hlavu a chvilku na něj hledím. V tom na zátylku ucítím jemné ovanutí, jako by něčí dech přímo nad mojí hlavou. Trhnu sebou, přikrčím se a zvednu světlo i oči ke stropu. Je to tady. Přímo ze stropu na mě hledí monstrum, dalece připomínající lidskou bytost. Jako pavouk je ke stropu pevně přichycen svými dlouhými končetinami, tělo divně pokroucené a jeho hlava na dlouhém krku se stále více natahuje ke mně. Jeho hlava znetvořený na uhel spálený obličej, prázdné bílé oči bez zornic. Jeho dokořán otevřená tlama plná ostrých zubů je teď těsně vedle mojí tváře. Jsem hrůzou přikována k podlaze, paralyzována. Z jeho tlamy cítím odporný hnilobný pach a chladný dech. Skloním se co nejvíc k podlaze a odkutálím se kousek stranou. Zemřeš, Sáro! Zaskřehotá to nade mnou a natáhne ke mně své dlouhé ruce. Snažím se rychle odplazit. Zemřeš! Zní mi stále do uší. Cítím, jak se mě dotýká a chce mě chytit. Otočím se na záda, začnu divoce kopat nohama a rukama se snažím zasáhnout tu stvůru přímo do jejího hnusného obličeje. Na kopance nereaguje, ale jen co jsem to plácla svou levou rukou, zaječelo to a stáhlo se to o kus zpátky. Tak co se ti nelíbí, ty parchante? Zasyčím a znovu levačkou máchnu proti němu. Znovu se pevně chytne stropu, přikrčí se a napínavě hypnotizuje moji levou ruku. A pak si to uvědomím. Na levém zápěstí mám omotaný růženec. Tak tohle ti tedy vadí. Pomalu vstávám ze země, růženec stále držím před sebou. Netvor na mě stále hledí, kymácí se ze strany na stranu, a rád by zaútočil, jenže ta nicotná věcička v mé ruce mu v útoku brání. Přitisknuta zády na stěně, pomalu ustupuji zpět do kuchyně. Několikrát to popoleze na stropě tam a zpět a pak to vztekle zmizí v tmavém koutě místnosti. Stojím v kuchyni a v šeru blížícího se rána hmatám vodovodní kohoutek, abych si natočila sklenici vody. Polknu sotva pár doušků, když z horního patra domu slyším volání ženského hlasu. Sáro! Jsem však dnes již natolik vyděšená a vyčerpaná, že nemám síly ani odvahy za tímto voláním, které trvá až do svítání jít. Ráno vyplašeně buší na dveře otec Maltby. Sáro, pojďte se rychle na něco podívat. Část čtvrtá. Výjdu pomalu na terasu. Otec stojí na terase před dveřmi s ustraným výrazem ve tváři a rukou ukáže směrem za sebe. Vidím, že nebe je černé zatažené. Vítr zvedá prach a ohýbá okolní stromy. Na plotě, na střeše domu, na cestě i zahradním altánku sedí obrovská hejna krkavců. Jen tiše sedí všude kolem a upřeně hledí na můj dům, jako krvelačné obecenstvo čekající na morbidní divadlo. Sáro, mám velký strach. Tohle je předzvěst něčeho hodně zlého. Jsou všude i okolo celé fary. Vezme mě kolem ramen a ustraně popostrčí dovnitř předsíně. Vadilo by vám, kdybych u vás dnes zůstal? Musíme trochu pečlivěji projít váš dům. Jsem trochu překvapena, nicméně ráda, že na to nebudu sama a tak souhlasím. Otec položí na stůl starou, tlustou, ručně vázanou knihu, psanou v latině. Sáro, řekněte mi prosím. Vy jste hledala útočiště toho zla, jeho skrýš? Narazila jste na něco?
Nejsem si tak úplně jistá, otče. Pohybuje se to po celém domě. Víte, na spoustu věcí si člověk zvykne. To, že mi ráno při snídaní levituje nad stolem kávová lžička, už mě nemůže rozhodit. Ale tohle už je trochu moc. Ten všudy přítomný dětský smích stínové postavy chodící v noci po domě a mizející v jeho stěnách. Otisky bosých chodidel vedoucí od nikud nikam. Ruce, které se mě snaží utopit ve vaně a pak ta milá malá holčička, co vypadá jako Emma, ale není to Emma. Není to pro Boha vlastně ani nic lidského. Sáro, je tady ještě nějaké místo, kde jste dlouho nebyla? Zamyslím se. V celém tom rozčílení nejsem schopna hned odpovědět. No, vlastně ano, sklep. Ve sklepě jsem nebyla. Od Metovy smrti tam vůbec nechodím. Bylo to jeho království. Otec Maltby s jedním prstem posune brýle a pak odhodlaně praví. Začneme tam, Sáro. Pak se na několik hodin posadí do rohu místnosti, sepne ruce a tiše přeříkává modlitby. Venku se temně zatáhla obloha a silně se blýská. Černé krkavčí perutě hlasitě pleskají na okenní římse, ostré zobáky agresivně klovají do skleněných tabulí. Celým domem vane nepříjemný chlad, zápach síry a čehosi hnícího. Sedím schoulená na židli u stolu a svůj znepokojivý pocit uklidňuji pohledem na modlícího se otce Maltbyho, z kterého vyzařuje důstojnost a respekt. Ten po chvíli vstane, pevně uchopí do dlaní svou tlustou knihu a přistoupí ke mně. Můžeme jít, Sáro. Chvíli na něj hledím, pak pomalu spustím své pokrčené nohy na zem a pomalu vstanu. Otočím se směrem k poklopu v dřevěné podlaze. Přijdeme k němu blíž. Váhám, ale pak vezmu za kovový úchyt a poklop otevřu. Před námi se objeví temné schodiště vedoucí hluboko dolů. Půjdu první, Sáro. Nabídne se okamžitě otec Maltby a se svítilnou v jedné ruce a knihou v druhé se hrne ke schodům. Nalepím se těsně za něj tak, abych dopředu viděla přes jeho rameno. Postupujeme schůdek po schůdku. Maltby přejíždí svítilnou ze strany na stranu. Nikde žádný pohyb až na částečky prachu, které se všude vznášejí tím, jak je víříme naším pohybem. Prásk! Ozve se nad námi rána. Dřevěný poklop se zabouchl. Je znovu slyšet dětský smích. Leknutím se zastavíme. Znovu je kolem nás ticho. Konečně sejdeme úplně dolů. Rozhlédnu se po místnosti. Z nízkého stropu visí svazky sušené šalvěje, na stěnách je mnoho starodávných ručně kreslených map a černobílých fotografií, na kterých jsou rozmazané postavy v mlžném oparu. Na stolku uprostřed leží spiritistická deska, pár nedohořelých svíček, ptačí nejspíš krkavčí lebka a jakýsi amulet s dýkou. Chodíme dokola po malé místnosti a v šeru narážíme do různého harampádí, které je pro sklepní prostory typické. Čím byl vlastně váš muž? Zeptá se najednou otec Maltby. No, byl to stavební inženýr. Tvrdil mi, že sem dolů chodí po práci odpočívat. Co já vím, nikdy se nezajímal o nadpozemské věci. Otec Maltby se na mě prudce otočí. Myslím, Sáro, že se o ně zajímal víc než dost. Řekne a hodí na stůl tlustý šanon a kývnutím hlavy mě vybídne k nahlédnutí. Celá nervózní začínám listovat. Je plný výstřižků z různých starých novin a časopisů. Všechny články v nich se týkají okultismu a černé magie. Čtu tučné nadpisy. Kazatel Grip ve službách ďábla. Nebo Nevinná žena na hranici. A 300 let od požáru kostela. Překvapeně na vše hledím,
když v tom najednou se nad námi ozve těžké, pomalé dupání, jak tam nahoře poprkne podlaze, co si chodí. S otcem Maltbym se na sebe podíváme. V kapse našmátrám zápálky a rozsvítím starobylý svícen. Po černé místnosti se rozline oranžové světlo a já uvidím další věc. Petroliovou lampu a bílé šaty. Šaty, Emininy šaty. Dvěma prsty se lehce dotknu hedvábných volánků. Prásk. Něco tam nahoře nadzdvihlo dřevěný poklop a pak ho opět zabouchlo. Slyším hlasité škrábání po stěnách. Zemřeš, Sáro. Ozve se najednou polotichým hlasem. Plamínky svícnu se nakloní, div, že nezhasnou. Z tmavého koutu za mnou zazní dětský smích a cupitání rychlých krůčků. Pojď si hrát! Zazní tentokrát těsně u mě a já leknutím málem vrazím do Maltbyho. Ten mě chytne za paži, stáhne za svá záda a několikrát se pokřižuje. Co to má znamenat, otče? Tohle všechno tady, můj muž, ty divné předměty a šaty naší dcerky. Maltby se vyděšeně podívá. Začínám tomu pomalu rozumět, Sáro. Vašemu muže se podařilo cosi vyvolat a probudit k životu cosi zlého, co tu dlouho předtím tiše dřímalo a čekalo. Bohužel už to nedokázal vrátit zpět. V těchto věcech nebyl dost zkušený na to, aby udržel na pomyslné úzdě bestii, s kterou teď máme tu čest. Chytím se pevně Maltbyho kabátu. A co s tím má společného Emma, co ty její šaty? Zeptám se tiše. Vaše dcerka zřejmě sloužila jako nějaké médium, jehož prostřednictvím váš muž komunikoval s temnou silou. Možná se snažil na něco přijít. Nikdy jsem na nic z nich nepoznala. Med se nikdy o ničem nezmínil a Emma také ne. Povzdechnu si. Vašeho muže to zřejmě ovládlo a vaše dcerka si z těchto rituálů těžko něco pamatovala. Odpoví Maltby poněkud smutně. Pak položí na stůl svou tlustou starou knihu psanou v latině a přitom schodí na zem pár starých mincí, které tu byly vyskládané. Sledujeme, jak se jedna z nich kutálí a pak propadne mezerou mezi prkny. Cinknutí jejího dopadu předchází moment ticha. Co je tam pod námi? Otočí se na mě Maltby překvapeně. Zůstanu na něj vyděšeně hledět. Já nevím, ale tohle je sklep, takže pod námi už by nemělo být vůbec nic. Maltby popojde do prostřed místnosti. Musíme to zjistit, Sáro. Vezme v rohu místnosti jakési páčidlo a vrazí ho mezi prkna na podlaze. V ten okamžik venku zahřmí a celý dům se zachvěje v základech. Maltby zvedne oči a po chvíli pokračuje dál. Vší silou se snaží vypáčit jedno z prken. Místností se začíná linout hnilobný zápach a síra. Jsou slyšet nesrozumitelné šeptající hlasy. Jedno prkno povolil a odkrylo hlubokou temnotu dole pod ním. Pojďte mi prosím sem posvítit, Sáro. Volá na mě Maltby a tak spěchám se svítilnou až k němu. Sehnu se, abych namířila paprsek světla do otvoru v podlaze a v tom pod nohama cítím, jak zbylá prkna povolila. Oba padáme do neznámého prostoru. Při dopadu mi projede ostrá bolest pravou nohou a následují další údery od padajících prken a různých předmětů. Ležím na zádech a chvíli mám pocit, že se vůbec nemohu pohnout. Na obličej mi se dá zvířený prach. Slyším znovu ty těžké kroky, jako kdyby scházely po sklepních schodech dolů a chodili kolem okraje propadlé podlahy. Sáro, jste v pořádku? Uslyším hlas otce Maltbyho. Leží kousek ode mě a zdá se, že je schopný se hýbat.
Po své levé ruce nahmatám svítilnu. Ano, otče, až na moji nohu zdá se, že s ní nemohu pohnout. Svítilnou pošlu kužel světla do prostoru kolem. Z výšky na mě hledí sochy několika andělů, za nimi propadlé ohořelé trámy. Všude kolem zdobené kusy vyřezávaného dřeva, vše v barvě hnědé spálené sieny. Vidím otce Maltbyho, jak se těžce zvedá ze země a rozhlíží se kolem. Ale to je přece... Jsme v kostele, Sáro, jsme v kostele! Sděluje mi vzrušeně a prodírá se polámanými prkny až ke mně. Pátá část. Pojďte, Sáro, pomohu vám vstát. Otec mi podává obě ruce, ale má pravá noha mi nedovolí víc, než se posadit. Když uvidím, v jaké nepřirozené poloze má noha je, pochopím, že je zlomená. Otec sundá svůj kabát, složí ho a dá mi ho pod hlavu. Lehněte si, Sáro, ta noha vypadá ošklivě. Teď musíte být statečná. Jsme v tom vyhořelém kostele. Základy vašeho domu jsou postavené na jeho sutinách. Mám šílené bolesti, ale přesto dokážu dobře vnímat, co Maltby říká. Popojde pár kroků víc do rozlehlého prostoru plného ohořelých trosek. Spoza oltáře, na který zrovna Maltby posvítil, se ozve zavrčení velké šelmy. Otec poodstoupí, ale dál si vše pozorně prohlíží. Obchází zbylé kusy dřevěných lavic, vyhýbá se velkým spadlým mosazným svícnům, svítí si na rozbité barevné vitráže, až dojde na druhou stranu chrámu. Je tam cosi, co vzdáleně připomíná zpovědnici, nebo spíš to spálené, co z ní zůstalo. Otec k ní opatrně přistoupí. Ta zpovědnice je spálená i zevnitř, Sáro. Všude tu cítím petrolej. Zvedám hlavu, abych co nejvíce viděla na Maltbyho. Petrolej? Co se tu tehdy vlastně událo, otče? Zeptám se nechápavě. Vidíte, tady na dlažbě v popelu jsou otisky bosých nohou. Mluvila jste o nich, že se objevují v domě. Tady vedou přímo ke zpovědnici. Na protější straně se ozve chichotání a mezi očouzenými sloupy vidím proběhnout děvčátko v bílé košilce. Pojď si hrát, ozve se. Strnule ležím, chvíju se strachem i bolestí zároveň. Nad propadlou podlahou nade mnou vidím přeletět několik krkavců. Otec se pomalu otočí ke mně. Myslím, že už jsem vše pochopil. Podle toho, co jsem vyčetl v těch dávných spisech a podle toho, co tady vidím, vše zapadá dohromady. Kazatel Grip neměl v požáru kostela prsty. Otec smutně svěsí hlavu a hlasem mu poněkud chvěje. A co se tedy stalo? Volám na Maltbyho. To malé děvčátko, ta Doroty, přišla pomstit svoji neprávem upálenou matku. Počkala, až bude kazatel Grip uvnitř zpovědnice. Pak vzala zapálenou petrolejovou lampu a hodila ji dovnitř. Zpovědnice i s Gripem okamžitě vzplála, jenže... Otec na chvíli stichne a těžce hledá, jak pokračovat. Jenže se to všechno zvrtlo a začalo hořet i všechno kolem. Doroty v tom dýmu a šoku už nenašla cestu ven. Uhořela tu spolu s Gripem. Kamenné ruiny kostela se zachvěly, do tváře mi padá prach a popel. Náhle si vzpomenu na Eminy šaty a petrolejovou lampu tam nahoře ve sklepě. Matt chtěl osvobodit duši malé Doroty, ale nechtěně probudil i ducha kazatele Gripa. To vše mi teď běží hlavou, když se otáčím a vidím otce Maltbyho, jak smírně roztaženými pažemi stojí v sloupu světla uprostřed chrámu a v latinském jazyce pronáší modlitbu.
Jeho hlas se náhle začne ztrácet v řinčení skla. Vysoké okenní vitráže začnou praskat, střepy odletovat a jako šrapnely se zasekávat do Maltbyho těla. Nestačí ani ukončit modlitbu, ani říci amen. Klesne v kolenou a já pochopím, že ani svatá ochrana tohoto váženého člověka už mi nepomůže. Nad domem se několikrát zablískne. Ležím zcela paralyzována. Umřeš, Sáro. Ozve se z temnoty ohavný hlas, který mě vytrhne z krátké letargie. Zvednu hlavu a u stropu vidím velkou temnou postavu. Drží se čtyřmi končetinami a pomalým pohybem se blíží ke mně. Je to ta samá stvůra, s kterou jsem se už jednou setkala. Vydává táhlé zvuky. Něco mezi kvílením a smíchem. Je již v úrovni přímo nade mnou, když se pustí rukama, obě paže roztáhne a zůstane viset ze stropu jako obrácený kříž. Jeho krk se začne prodlužovat, jeho odporná hlava s mrtvolnýma prázdnýma očima a velkou šelmí tlamou plnou zubů je už těsně u mé tváře. Vidím, jak se mi směje přímo do očí. Je to morbidní výsměch smrti, morbidní výsměch ďábla. To on mi vzal, Emu, to on mi vzal, Meta. Konec filmu, obrazovka v mé mysli hasne a já v tu chvíli nabídu pocitu, že už mi nemůže více ublížit. Otevírá tlamu, do tváře mi ukápne několik jeho páchnoucích slin. Natahuje ke mně ruce s dlouhými drápy, cítím z něho chlad a síru. Podvědomně kolem sebe začnu šmátrat rukama, až nahmatám cosi studeného, kovového. Metova stříbrná dýka. Pevně ji sevru v obou rukách a pak instinktivně s myšlenkami na Emu, Meta a otce Maltbyho vší silou bodnu proti bestii. Ozve se šílený, ohlušující řev z jeho očních důlků a tlamy vyšlehnou plameny. Začne se svíjet ve smrtelné křeči. Seká po mně rukama a několikrát mě krvavě zraní svými drápy. Ze všech sil stále držím dýku v jeho těle a najednou vidím, jak se celý začíná pomalu rozpadat. Kus po kusu odpadávají jeho části. Vnímám, jak slábne jeho běsnící odpor. Zem se otřásá, kamenné zdi kostela se hroutí. Hroutí se základy, hroutí se i dům nade mnou. V mlze vědomí, které mě pomalu opouští, matně vidím odcházet dvě postavy, které se drží za ruce. Je to Matt a Emma. Krátce se na mě otočí a usmějí se. Zlo je pohřbeno, hluboko pohřbeno. Až na jednu malou duši. Pak už vidím jen tmu. Po několika dnech mě ze sutin vyprostí záchranáři. Dnes žijí na faře místo otce Maltbyho. Vládne tu klid a spokojenost. Spoustu letních dní jen tak sedím na zápraží, dívám se do slunce a vzpomínám. Je ticho, úžasné ticho. Až na ten občasný smích tam nahoře v oknech. Konec. Jsme na konci příběhu, za mě parádní příběh a doufám, že se vám také tak líbil. Určitě nám dejte vědět do komentářů, budeme se těšit. Zatím se mějte krásně, užijte si víkend a ahoj!